Takže čau lidi, já svítám Moral Šveda a dneska se koukneme na nový SpongeBoba. Jdeme se na to rovnou podívat. Tak jsem tu, babiččin domeček. Co pak mě tu dneska asi čeká? Čerstvé koláčky, pohádka, svetr upletený s láskou v každém uzlíku. Tak na co to ještě čekám? Babi! SpongeBobe, Ahoj, babi. tak pojď hezky dál. SpongeBobe, dej si koláček. Babi, ty děláš ty nejlepší koláčky v celém moři. No jo. Babiččiny koláčky. Tak, a kdo olíže pařečku? Já. A tak jsme je odvezli až domů, aby nemuseli sedět v té hrozné zimě. Pověz mi ještě o tom, jaký jsem byl jako miminko. 3 hodiny, přijdu pozdě do práce. Tak nasedá, to odvezu tě tam. SpongeBob s Patrikem loví meduze. Díky, babi. SpongeBobe, zapomněl jsi na pusinku. No jo, vlastně. Ahoj, babi, a díky za svezení. Díky, sepiáku. Viděli jste to? Není to nádhera, všichni mají dnes dobrou náladu. Moc rád tě zase zklamu, SpongeBobe. Oni se smějí tobě a ne s tebou. Udělal jsem nějakou legraci? Spíš tvoje čelo. Mám legrační čelo? Hej, babičin mazánku! Pusa. Ne, tak to není. Na tom přece nic není dostat pusu od babičky. Ne, zvlášť když si ještě malý prcek v plínkách. A cucáš si palec a hraješ si s panenkama a nosíš pyžamo, co nemá díru na nohy a nosíš všude sebou svoji deku do postýlky a taky... Přestaň, prosím tě, to už by stačilo. Jen klid, SpongeBobe. Znám někoho, kdo tě má pořád rád. Opravdu? Znáš sepiáku? Jo, tvoje babička. Dost, přestaňte! Takhle si ze mě všichni utahujete naposledy. Je mi líto, že se ti to stalo, SpongeBobe. Mně taky. Jsi ten nejdospělejší, koho znám. Díky, Patriku. Víš, jak to chodí u babiček, mají rády děti. Prostě se u ní nesmíš chovat jako dítě. Máš pravdu, Patriku? Co pak jsem jí někdy neměl? Jsi už prostě chlap, SpongeBobe, a musíš se tak začít hned chovat. Jo. Ale já asi přesně nevím jak. Tak já ti to předvedu. Nejdřív vypni hrudník. Teď řekni nesnáším daně. Nesnáším daně. A teď se ti musí začít moc líbit jazzová hudba. Tak co, SpongeBobe, jsi připravený? Tak a teď, co přesně popíš babičce? Že jsem dospělý. Žádné ale, ani možná. Chlap musí dělat, co musí chlap dělat. A pak si klekneš za ní a já ji strčím. To jsme si nedomluvili. No tak ne. Teď už jen potřebujeme třešničku na dortu dospělosti. Tyhle si pěstuju celé roky. Kotlety. No ahoj, SpongeBobe, to je ale překvapení. Pojď k babičce a dej jí velkou pusinku. Promiň, babičko, ale pusinkování musí přestat. Jen jí to pověz, SpongeBobe, už nejsi žádný malý dítě. Má pravdu, babičko, pusinky jsou pro děti a to já už nejsem, už jsem dospělý, taková je příroda. To máš naprostou pravdu. Vážně? Teda jasně, že mám. Tak v tomhle domě už se k tobě jako k dítěti nikdo chovat nebude. Jsem rád, že to chápeš, babičko. No, tak jsme domluveni. Ale co teď budu dělat se všemi těmi koláčky?
Promiň, babičko, my dospělí už si na sladkostech nepochutnáváme, že ne, Patriku? Jenom pečte dál, babi. A pak, že už nejsme žádné děti. Nezapomeň na koláčkový klobouček. Hele, to je můj klobouk ke koláčkům. Teda byl, když jsem byl ještě dítě. Kdo pak to sem přišel? To bude můj dospělý vnuk. Babičko, já si musím jako dospělý promluvit s panem Patrikem. Patriku? Co to děláš, prosím tě? Koláčky, teplé mléko, brindák a čelo máš celé od pusinek. Máme být přece už dospělí. Ne, žádné rvačky s plným bříškem. Kde je dítko? Já jsem dítko, já jsem dítko, já jsem dítko. Být dospělák je nuda. Já budu rád dítě. A že se mi vůbec nelíbí. No, chudinko, Patriku, skoro je mi tě líto. V pasti svého dětství plného plínek. Nikdy tak nepoznáš spoustu výhod života dospělých. Tady jsou čerstvé koláčky. Tak jo. Jaké výhody? No tak třeba... No tak počkej, ten jazz už jsme probrali. Teda, babi, já jsem plnej. Ještě koláčky? No, zrovna je čas oběda a dospělí taky obědvají, tohle mi bude muset Ty stačit. přece nechceš tohle jídlo pro děti, co takhle na páře vařený korál. Tak já, skvělý. Plný živin. Čas na pohádku. Jasně, pohádka, pohádka, pohádka. Pohádka. Bude se ti líbit, Patriku, je to pohádka o jedné malé kouzelné rybičce. SpongeBob, Meduzy zaplaví Bikini Bottom. tebe by tahle knížka pro děti nezajímala. Tady máš technický manuál k opravám všech podmořských kár. No, skvěle. Já, zajímavé. Bez obrázků, přesně tak, jak to mám rád. Můj malý prstíček. Počkej. Je to lepší? Trochu jo. A tenhle prst bolí taky. Co kdybych ti dala dárek? Doufám, že jsou to koláčky. Hele, další klobouk. Ne, Patriku, to je svetr. Co? Upletený s velkou láskou. Ne. Babi, a já dárek nedostanu. Málem bych zapomněla. Tady jsou věci do kanceláře, nebalila jsem je, ale to ti nevadí. Jejda, 3 hodiny, to musí jít dospělí do práce. Ahoj, SpongeBobe. Patriku, co si jít tak po pohádce schrupnout? SpongeBobe, ty jsi ještě tady? Já ještě nemusím jít, můžu přijít později. Ne, tohle správný dospělý nikdy nedělá. No tak jo, tak já už půjdu. Já toho mám spoustu, co můžou dělat jen dospělí, takže no, zatím ahoj. Tak jo, a díky, že ses zastavil, SpongeBobe. Jo, tak já už jdu. Mějte se. Přijď zase, až si najdeš čas. Mířím do chladného světa dospělých, tak sám a bez svetru. Tak ahoj. Ani nevím, kdy se zastavím, Já vím, že máš moc práce. takže já jdu. Už usnul. Tak, ahoj. Já nechci být dospělý, já chci koláčky a mlíčko. A chci taky svetr s láskou v každém uzlíku. A chci nosit plínky, a chci jezdit v kočárku. A chci se tulit k panu Medvídkovi. A chci jezdit na svém koníčkovi, který ho mám tady. A chci pusinku na každou polístku. Já chci totiž úplně cokoliv, co má dítě.
SpongeBobe, uklidni se. SpongeBobe, SpongeBobe. Nemusíš být malé dítě, aby tě měla babička ráda. Že ne? Jistě, že ne. Je jedno, jak moc budeš dospělý, pořád budeš můj maličký vnouček. A babičce můžeš dát pusu a přitom zůstat dospělý. Tady máš. Děkuji, babi. A babi, že nebudeš tohle povídat klukům od křupavého kraba? Jen se neboj. Chapadlovice. Patriku, koukej, přišel mi... Promiň, Patriku, jen mě napadlo, že máš taky... Tobě přišel stejný fukary jako mě. Máš babu. Ne. To je dobrý, Patriku, ty jsi mi vyčistil celý dům. No jasně. Ještě jsme dneska neudělali radost Sépiákovi, vyčistíme mu ho taky. No a teď já. Co se to tam zase děje? Jenom si hrajeme s fukary na korály. Fukary na korály? To je ta nejhloupější věc, co jsem vůbec kdy slyšel. Ale je to zábava. Zábava? A co je zábavného na tom, když si hrajete s obrovskými fény na vlasy? Tohle. To by stačilo. Patriku, teď tvůj dům. Jo. Sépiáku, ty se zlobíš, jako bys chtěl křičet, ale nejde ti to, co? Hned mi tam vraťte okna. No jasně, Sépiáku, pro tebe cokoliv. Za chvilku to bude. Zábava se ale vymkne kontrole. SpongeBobe, to byla poslední kapka. Já se odstěhuju tak daleko, že se s tím budu všude chlubit. Radši bych si vytrhl páteř, odnesl ji na nejbližší křižovatku a skákal přes ní jako přes švihadlo, než abych bydlel tam, co musím bydlet teď. Zdravím, byla to poslední kapka? Chcete se odstěhovat tak daleko, že se tím budete chlubit? Radši byste si vytrhli páteř a odnesli ji na nejbližší dálnici a... Křižovatku a skákali přes ní jako přes švihadlo, než abyste bydleli tam, kde teď? Odstěhujte se! Ten kanál nemám rád. Ne! Do Chapadlovic, kde je vaše štěstí jen jednu přísavku od vás. Chapadlovice. Haló, Jak vám mohu pomoci? přišel jsem za štěstím, chci se nastěhovat. A jste sám? Ne, vlastně ano, nikdo tu se mnou není, ano, chci jenom klid. Jste nyní nebo jste někdy byl mořská houba? Ne, A co třeba... ne ani hvězdice, jenom obyčejná chobotnice, která má ráda... Konečně nebe. No, to i chobotnice v domově důchodců dávají větší pozor. Jo? A kudy se chodí na seminář přidávání mozku, abys nezmeškal? To už jsem slyšel lepší odpovědi od hloupý Meky. Jdi se madnout. Je to tady lepší, než jsem očekával. 302, 303 a 304. Nádhera. A nikde žádný ananas.
Dobrou, klarinete. Zítra nám začne nový život. Nový život 304, tady Sepiak. Naprosto určitě se nikdy nevrátím, SpongeBobe. Konečně jsem tady mezi svými. Ne, s Bohem. Myslím, že dnes se projedu na kole. Jsem váš nový soused. Tihle sousedi ale umějí žít. To je nádhera. Vsadím se, že nemají... Páni, mají chleba v konzervě. Tohle město je skvělé. Úplně by mě ohromilo, kdyby měli Akademii tanečního umění. Skvěle. Ve skupině je to ještě lepší. Dokonalé město. Klarinetové trio. Další skvělý den. Hele, dneska jedou všichni na kole. Je to pořád lepší a lepší. A společně. Dneska se mi nějak nechce ani hrát na ten můj klarinet. Jo, je to nádhera. Mohli by to město přejmenovat na ráj chobotnic. Nebo na až moc velký ráj. Tak, co si dáte, chlapci? Na co se to díváš? Na tohle. Tady to je, Patriku, teď musíme Sepiáka přemluvit, aby se vrátil. Máš ten omluvný dort? Připravený? Jo! Jak vám mohu pomoci? Dám si číslo 1 a velký hranolky. Vždyť si zrovna snědl 3 porce smažené chobotnice, ne? Smaženou mám nejradši. Je mi to opravdu líto, ale váš druh sem nesmí. Nechtějí jít pryč. Připrav si svůj obušek. Smažené chobotnice! Asi nám dají jídlo uvnitř. Hele, tohle byl asi Sepiák. Ten taky vypadal jako Sepiák, ale nějak naštvaně. Už ani krok, pane chobotnice. Postupte, mám zahradní náčiní. Tady, přečtěte si to. Co je to? To je seznam sepsaných stížností zdejších obyvatel na vás. Koukej, Patriku, to je Sepiák. Sepiáku, tak jsme tě našli. Nechte mě, já nejsem Sepiák. A teď už si Sepiák? Stížnosti? Na celé město si můžu stěžovat. Měli by navrhnout zákon proti bydlení tolika bručounů pohromadě. Tohle město se musí zničit. Nebo aspoň nacít jinou barvou. Jen pro tvoji informaci, nemusíš tady vůbec bydlet. To máš pravdu. A proto se odstěhuju. Nejsi Sepiák. Ne. Nejsi Sepiák. Nejsi Sepiák? To nic, rozmysli si to. Každá z těchto chobotnic by mohla být Sepiák, Patriku. Hurá, svoboda! Jedno vím určitě, tenhle vtipálek to nebude. Tak jo, snad se vám líbilo a uvidíme se snad u někde u dalšího. Zatím, čau.